zmuchlaného dipra. A mám pokoj. Hele! Ajaj. Ještě jeden song a pak korunujeme královnu diskotéky. Bude to... Bomba. Pacifiku, chci jen říct, že ať vyhraje, kdo chce, tak to byla bezva party. Jak si myslíš, že vyhraje? Je, slyšíš to? Jak ti lidi tleskají? No, já taky ne. Řekni to, řekni, že můžu tancovat zvedy. Nikdy! Andy? Jseš krásná, máš hezký úsměv. Robin! Nech toho! Zvorali jsme to, bráchu. A co teď? Nedáme si aspoň linču nebo tak něco? A teď volba královny diskotéky! Zlom vás, Mabel. Prosím, aplaus pro Mabel! Co říká aplauzometr? No, dost dobrý. A naše druhá soutěžící Pacifika. Jo, výborně! Jaj, remíz, a tohle se mi ještě nikdy nestalo. Dámy a pánové, už máme vítězku. Vítězkou je Pacifika Nordvestová. Děkuju, Jorge. Děkuju vám všem. Všichni jste zváni na afterparty na lodi mých rodičů. Juhu! Pacifika, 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 Pacifika. Já vím, zklamala jsem vás. Pochopím, když teď odejdete. Ale pak bychom tu nemohli přespat. Cože? Chceme zavolat domů, že přespíme tady v chýši. Seš roková hvězda. Mám časopis s chlapci. Vážně? Jste super. Možná, že nemáme tolik přátel jako Pacifika, ale máme jedna druhou a to je, myslím, velmi dobré. Susi, nahoď tam další song. Budeme trsat až do rána. Jak je libočič mundy. To byl den, co? Myslíš si, že máme u Wendy nějakou šanci? Hele, jí je 15, nám 12. Já nevím, brácho, doufám, že jo, ale zřejmě to furt bereme za špatný konec. Jediný pokrok si udělal, když si nepostupoval podle toho svýho seznamu. Já vím, Mabel má pravdu, v úspěchu si bráním sám. Doslova, páni. Oje, teď se nedívej. Tyrone, jen klid, brácho, užil jsem si to. Nezapomeň, o čem jsme se bavili. Nezapomenu. A trochu se před Wendy pochlap, jo? Už kvůli mně. Tyrone, ty jedinej jsi mě pochopil. Mám to.